A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Hilšer. Marek Hilšer byl jeden z kandidátů při volbě prezidenta republiky, ale nebude prezidentem zatím letos nebo v tomhle období. Budete to zkoušet příští období, pane Hilšere? To se musím zeptat manželky ještě. Jo, takhle, to jsme nevěděli v kampani, že jste takhle pod pantoflem. No. Čili byste to měl nařízený, tuhle první kampaň? No, tuhle ne, tu jsem si zvolil sám, tak druhou už mám zakázanou. No to chápu, ale tak ono jako, že by měla žena muže, který se celý život pokouší být prezidentem, to taky nejde. Furt mu to nejde, že jo? Nech mě, Arunko, ještě po pátý si to zkusím. Ne, ale tak na druhou stranu, vy jste vlastně byl taková kampaň, antikampaň, vy jste do toho nevkládal ty velký prostředky a tak dále, tím jste byl taky známý. Pak jste nakonec skončil v tom hodnocení jako jeden z oblíbených. Dokonce vy jste byli, myslím, jedna z nejoblíbenějších dvojic vaší paní. Dokonce vaše paní byla nějak oblíbenější než vy. Ono, to bych věřil. No, on tam psal někdo, že ona vlastně vás táhla, nebo že ona vám způsobovala tu oblibu. Ale vy byste opravdu chtěl být prezidentem? No, chtěl. Čel jsem do toho, tak no. Jsem chtěl být prezidentem, no. A máte představu třeba, co byste dělal dneska, kdybyste byl? Teda teď je inaugurace, že no, jo? Zítra bych inauguroval, no. Zítra byste inauguroval. No a co byste dělal odpoledne potom? Odpoledne, no tak pak bychom jezdili na nějaký ty návštěvy, že jo, mezinárodní. To já myslím, že byste jel domů, jako no, se... ne. Občas bych zašel do toho parlamentu, tam bych něco těm poslancům řekl a no, tak furt by něco bylo, já myslím, že, no tak že by jsem se nerudil, no. Já bych se právě nudil, kdybych byl prezident, no. Vy? No, já bych nemohl být prezident, já bych se unudil. Jo? No. Já to už byste nemohl moc dělat, no, to je ne, pravda. Ne, ale já bych nemohl vůbec... říkat něco, co ty lidi chtějí, ne, že jo? Ne, ale vůbec, jako by říkali, je tady, já nevím, čínský, tam bych řekl, řekněte mu, že nejsem doma, jako teď. Ale zatím... Nejsem na Hradě a že nevíte, kde jsem. A... Zatím já bych nejezdil. No, že jsem v krytu, že mám psychickou poruchu, že se bojím už od úterka. No, ale ne, tak pro mě je to jaksi tak ceremoniální a tak administrativní, že já bych se v tom utopil, ale samozřejmě chápu, že pro někoho to je výzva. Ale když jsem tady říkal, že vyhráli ty populisti a ty extrémisti, vy byste mě to mohl vysvětlit, vy jste takový aktivista a měl jste ten sympatický počin, jak jste se svlíkal do půl těla. To si pamatuju, to no, se mě líbilo, dobrý, to bylo takový sympatický. Jo, to se no, líbilo. Mě psali do práce, jak můžu, nebo šéfovi psali, jak mě, že by mě měl vyhodit z práce. Jo. Čili, musíme to vysvětlit, vy jste se svých do půl těla, to bylo... Na úřadu vlády no. A bylo to kvůli čemu? No, tehdy to bylo, jak Rusové přijeli na Ukrajinu, no. No a psali vašemu šéfovi, kdo mu psal? No tak lidi různě, no. Oni se dozvěděli, no, kde pracuju a už psali, jako, že co tam jako děláme, že bych měl skočit, no. Jo, oni to psali jako, je popuzovalo, že se tak gesflíkáte do půl těla. Ale ono to bylo dobrý, je to jako něco dalo. Já, jak jsem se tam slíkl, tak druhý den, když jsem šel potom na oběd... A vy jste byli jenom do půl těla, aby si lidi nemysleli, no, že tam byl jako kompletně. Tak jsem šel do menzy, protože já chodím na obědy do menzy tam u nás. A paní kuchařka se tak na mě jako podívala. A když mi nadávala toto jídlo, tak tam prostě ještě takhle jako přidala. Jo. Ona mě viděla, jak mi vystupují ty žebra. A pak si řekla teda, že by asi přidá. A od té doby jsem dostával vždycky víc. Teď už tam je jiná, takže už zase nedostávám, no. Tak. Třeba, kdyby vy jste tedy byl tím prezidentem, tak mě vždycky zajímá ta reálná představa. Co byste udělal pro to zlepšení, čeho byste považoval za důležitý? Vidíte se, tak to můžete jít třeba příkladem a mluvit o těch věcech. Ukázat třeba tam, nebo na to, kde ti jako sildí, když budeme říkat, nebo ty, co třeba měli víc štěstí, ignorují ty slabí, kteří třeba potřebují pomoc. A já myslím, že ten prezident by měl jako v té společnosti spíš motivovat v lidech jako ty dobrý to vlastnosti. Určitě, jo, motivovat a to může. To může těma řečma dělat, no, tak ostatně. A mohl byste mě zkusit namotivovat? Ale nemusíte v tom silnější, slabší, ale tak nějak namotivovat. Hele, vemte to takhle. No, tak já vám budu dělat standardního nasranýho voliče.
takového českého rozpolcence. Tak pojďme do toho. A vy mě zkuste teda motivovat nějakýma příkladama, abych jako se cítil líp. Berte to, že jsem zachmuřený, zapšklej, nesebevědomý, podrážděný, mám půjčku, exekuci a jsem bez práce. To mi dáváte zrovna ty nejtěžší úkoly, ale... No výzva jenom pro velký. No a teď mě zkuste namotivovat, abych se cítil tady líp. A já se pokusím vžít do role toho člověka, co jsem popsal. Tak asi bych přišel za váma a řekl bych... Takhle, já bych asi přišel za váma. No, vy byste přišel za mnou, no. A já bych řekl, no, pane Krauzi, máte to teda jako fakt těžký, je to jednoduchý. Ale já vám pomůžu. Já vám pomůžu a budu za vás bojovat. Počkejte, já jsem se chtěl zeptat s ohledem na to, jak jsem se popsal. No, já bych potřeboval, abych dostal svolení, že vám můžu tykat. Já jsem vám tykal? Ne, vy jste mě vykal, ale tyhle typy tyka, jestli jste si všiml. Jo, to jsem si všiml, no, to nevadí. Ne, že já bych chtěl od vás svolení tady v téhle tý naší... Teďkon, no tak teďko. Tykejte. Jo, jestli bych mohl. A můžu taky teda, když jo? No. Recipročně. No, můžete, ale nesmíte mě ještě víc nasrat. Jo. Takže vy jste mě řekl, že jsem v blbý situaci. No, a já vám na to řeknu, to vím. Holco, pojď si to vím, sednout, ty vole. Pojď si sem sednout, dáme to si... vím, ty vole, že jsem v blbý situaci. No, něco s tím uděláme, Honzo. A co s tím uděláš, vole? Hele, víš kdy, co? Kdy, vole? Já zajdu. Kdy, vole? Já zajdu. Nechoď, vole, kdy, ale vole, zajdu. Teď to udělej. Počkej, Honzo, hele. Teď hned to nepůjde, jo. Ale neboj se, máme na to tak 1-2 roky, jo. 2 roky? Pak to ti do prdele, vole. 2 roky. Ono to nejde zase tak rychle. Mě blbě už teď, vole, já nevím, co bude za 2 roky. No Honzo, kdybych byl premiér, no tak to by samozřejmě šlo rychle, že ale Marku, já jsem jenom prezident. Marku, nejsi ty, vole, seš jenom preza, vole. No tak to půjde pomalejš, ale hele. Ne, tak to... dobrý, no tak co pro mě máš, no? Nedělej a říkej, vole. Ale kolik jsou ty dluhy? Kolik dluhy? Jsou ty, 312. No? 13, no. No, a jak jsi, no v tom ještě Anča jak, a Jaruna, že jo, a malej, no. A jak jsi to jako udělal, tohle? Na to se vyser, potřebuju ty prachy. No ne, tak to je potřeba. No? No? No máš je? No co, no nemám, to ti nemůžu. Nemám, ale daj mu nemám. Představ si, že by každý jako ty se přišel a já mu měl dát 300 000. Já ale neříkám, že budu pomáhat, ty vole, ty říkáš, že budeš. Zavoláme do Česu a nějak to pořešíme, jo? Hele, tam je tak tam peněz. Zavolej hned. No, to zase nejde takhle, rozumíš? To proč se, ne? Já mám mobil. To se musí postupně, jo? Já ti dám mobil, já tam mám telefon, oni furt volají zaplatit, tak si, ty můžeš zavolat. Jo, ale co jsi dělal, že jako těch 300 tisíc, Marku, jako... nech to bej, pomož mi, ty vole. Cíl, já jsem... Prosral jsem to. Hele, jako... Já tě potřebuju zdiagnostikovat, rozumíš? Já potřebuju vědět, kde je ten problém, abych pak mohl jít Marku, a vyřešit je to jednoduchý. Rozumíš? Problém je všude, jo. No, to je pravda, no. Potřebuju píchnout. Hele, dobře. To, každý svého štěstí strůjcem... No, co vás to řekl? Sotva jsi to řekl, vole. No. A můžeš si za to sám. Vy máte rýmu, Marku? Nemám, ale mluvím trošku... Vy mluvíte jako, nosem no, hodně, no, jo? Tak jo, no. To ještě možná... Kdybyste byl prezident, to by byla honička ještě. Ne, už. No neby si všechny státy mysleli, že máme nastydlýho prezidenta. No. Že jste nedoléčený. No víte tohle trošku, víte to? Jak si koupil tu letenku na Maltu a skončil na Baltu, že jo? Na to, no. Ne, to bylo... A víte to, že mluvíte do se? Trošku jo, no. Tak já to nechám. Já no? jsem si říkal, bude nebocný a přesto přišel. Ne, oběť, tak to víte, musíte se obětovat, že jo, pro voliče. Ne, a pak jsem někde četl, že tančíte tango, nebo chodíte tančit tango, že? Taky. Ne, taky, tančíte to chodím, tango. Tančím. Argetický. Argetický. Vy si musíte to vyndat z toho nosu. Já nevím, ale víte co, já mám takový pocit, že je to kvůli vám. A nevím není proč. To kvůli mě se chce smrkat, když mluvíte. Já vám ještě předvedu, co dělám s tím nosem. Tak tady není odpadkový koš. Už jste někdy v životě smrkal? Viděl jste, co...
To snad není pravda, vy jste to vzal... No kam to mám hodit, pane Kraus? Tady tam nic není v tom! Vy jste udělal... Vy máte... Vy jste jenom nevysmrkaný, možná. Smrkněte do toho. To by... Jednu si hele, zacpete. To by... A to je nějaký a... na... To je námořnický, ne, tohleto? Není! Nepozor! Až v tom ale papírku. Já tam, ale já tam fakt nic nemám. Vypadá to, že máte plný nos od dětství. No. Kdy jste smrkal naposledy? No, je, já si to nepamatuju. No, nepamatuju. Vy jste nevysmrkanej. Šišmarja, tak mě sem přijde nevysmrkanej Hilšer. No. Prosím vás, tenhle je vlhkej, to na to není dobrý. Nejdřív se vysmrkejte. Jednu mohl si přivřet takhle. Byste mohl být zdravotní sestra. Vy jste počkejte, výborný, já to ukážu. Dívejte se, oni to neuvidí. No, jednu si přidržíte a fouknete. Pak pozor, jo, třeba tam něco bude o dětství. Jo, já už jsem pak druhou. Já už jsem na to přišel, čím to je. Jako když se podívám na vás... No, já kdybych nesmrkal, ale... tak se udusím. No, ale máme naprosto jiný odlišný ty nosy, že jo? Já vím, ale já ho mám prázdný. Jo, ale máte ho velký, takže vám to... Velký, prázdný. Takže vám... Úplně vysmrkanej do mrtě. Takže vám to jde dobře, jo, ale no. Přes ty malý nosy to musíte vydávat velký tlak a to... Ale vydávat to, vysmrkejte se jednou. Kdyby pak praskla žilka, já to radši nebudu riskovat, pane Krauzi. Když lepší, tak na jedno oko nemusíte ale, vidět, ale budete dobře slyšet. Deduťte mě do něčeho, do... No, ale představte si, vy jste byl prezident, ale... Takhle bych mluvil, co? Vítám vás u dobročního projevu. Nebo... Dovolte, abych vás vyznamenal. Tak já, vás, tak já už tak trochu trénuji na tu prezidentskou... To je druhý malé. Na tu prezidentskou... já už vím, čeho to mám. Já už chytám ty moresy, rozumíte? Myslíte, že to je nějaká prezidentská rýba? To asi, jako, to tak je. No. Ne, zkuste smrknout, já myslím, že byste mohl zažít ohromnou euforii, protože třeba u vás doma na to nikdo nemyslel, nebo nebylo proč, abyste si to neřekl sám. Tak když jinak nedáte. No zkuste to, já myslím, že tam něco bude. No to vypadá, že vám tam nudle vůbec nejdou. Já jsem vám to říkal. A kam oni vám jdou? Kam vám to tam jde? To jde takhle, to nevíte. Takhle to jde dolů a pak to jde... No, ale dolů u vás to vypadá, že to tady... No, jako... no, to je ta deformace, profesor... Teda... Víte, že sám to teď zhoršilo, jak jste smrknul? Jo, ne. To by stálo za výzkum. Vy jste smrknul a ještě se to zahledilo. Uvidíme, pokračujme. Co jste říkal? Pokrakujme. Tango. A vy jste byl ve Španělsku a tam jste to viděl teda? Tam jste to viděl, no. A pak jste to začal pěstovat nebo chodit na ten tady, tanec. No. A tango je pěkný, to se mě líbí. Je to dobrý, no. Je to dobrý. A vy tam chodíte se ženou? Se ženou ne. Jo, takhle. Tam chodíte sám na tango? Sám, no. Jo, takhle. Ale já jsem to začal tančit ještě předtím, než jsem svou ženu poznal. Jo, jo. Ne, pardon, já jsem, nemám představu. Tam přijdete a tam je nějaká tangistka? Jo, víc. Většinou jich je tam víc než těch chlapů, no. To je docela dobrý, to doporučuju, pánové. Ne, a čili přijdou muži, přijdou ženy a tančí se tango a oni se přitom nějak taky střídají, jako... Furt se střídají. No, tam... Jak dlouho se tančí? To někdy třeba dva dny. No, to jsou takový tango maratony, fakt. Nekecám. Takhle, kde jste ubytovaný? No, většinou na začátku a potom na konci, takže přijedete třeba... No já fakt mám nějakou... No ne, je to hrozný. Já chvílema vůbec nevnímám, co říkáte a říkám si, ten je zahleněný, to je šíl. Ale počkejte, to tango. No. Ale ne, když... Ne, tak normálně se chodí na tango večery. To tango se říká, milonga. Ano. A to přijdete, většinou teda oni chodí pozdě večer, tak kolem 10. hodiny a táhnou to třeba jak do jedné. Ty, tango, no, ty tangeros, tango lidi. To už se říká tangeros. Tangeros. Tangero a tangera. Ano. Tangero je ten chlap. Chlap a tangera je tam, teda ta ženská. No tak oni tam přijdou, začne tam hrát ta muzika, když tam zrovna nehrajou nějakou hudbu pro seniory,
tak je to třeba i inspiruje. A pak se kouknete a říkáte, no, tak to byla by dobrá tanečnice, tak uděláte takhle tu hlavou. To se říká cabeceo. Pardon, cabeceo? No, cabeceo. Tohle mě tam nejvíc zajímá. Protože, jo. To se udělá takhle, že? Ne, vy umíte španělsky? No, un poco. Un poco. Ale jak se to udělá tou hlavou? Takhle. Jak? To je, každý to dělá nějak jinak, jo. To má být tango tohle, co děláte, jo. Tak přijdete, no, nebo na ní... Padá to, že máte angínu, nebo na ní mrknete. Horší je, když někdo šilhá, jo, to potom nevíte, kam jako kouká. Dobře, ale... prostě, jo. A může k vám přijít někdo jiný. Já se dívám na ní a na ní udělám když jako... Když šilháte, tak se můžete koukat na někoho jiného. Já vím, to mě nezajímá, když šilhám. Vyberete a voda přijde jiná, jo. Já vím. To je průšvih potom, ale... Ne, ale to jste se jako rozohnil na nepravém hrobě teďko, protože já bych se na ní podíval a udělám, kontrolujte mě a udělám jako takhle. To jsme dělali na tancovačkách. No, a tak tohle... Českých, no, ale to... pojď ven. Tam se to furt... Vy chcete teďko kandidovat do Senátu, že jo? No, je to tak. Máte to povolený? Mám. Jo. Tohle mám, no. Tohle mám. Bude vás to bavit? Já myslím, že jo. Jo? Co vás tam bude bavit? To, jak ráno tam půjdete. Ale tak vás taky baví, když něco děláte a myslíte si, no, že to má smysl, nebo ne? Tohle proti Senátu nebe na zemi. Jo, tak to asi jo. Se podívejte tady a na Senát. Možná tam není taková prča, no, ale... pardon, ne, možná. Ježiš, můžu to, no, ne tak já si myslím, že to smysl má... No, tak vy jste takový angažovaný, no, právě, vás no. To zajímá přirozeně. Tak je už furt švalo, že se furt musí člověk někde slíkat a dělají si z něho legraci, tak takhle aspoň můžete něco říct a třeba něco udělat. No. Třeba jo, no, tak... No, tak... Uvidíte, že uvidíme, no. Jednu radu bych vám dal, zkuste s tím nosem něco udělat. No. Marek Jilšer!